U fakultní nemocnice v Hradci Králové probíhá revitalizace zelených ploch podél Labe, které byly poškozeny zejména parkováním vozidel. Technické služby zde zajišťují terénní úpravy, úpravu zeleně s výsevem nových travin a lučních květů a opraven byl také povrch v takzvaném esíčku, kde se kříží komunikace s cyklostezkou. V Hradci Králové máme celou řadu věcí, které jsou připravené k realizaci a tohle je typická ukázka, která se povedla zrealizovat v krátké době. Celá akce byla dlouho připravená, dlouho se o ní diskutovalo a je to ukázka za mě velmi dobré spolupráce mezi náměstky, kdy odbor investic našel rezervu ve svém rozpočtu a ta se velmi rychle převedla na odbor majetku, který mohl zrealizovat prostřednictvím technických služeb tyto úpravy, které tady vidíte. Dlouhodobě tady bylo živelné parkoviště, což není samozřejmě udržitelné a čekalo se na to, až si vybudujeme náhradní parkoviště na druhé straně fakultní nemocnice a zůstane zachován počet parkovacích míst. To pak umožnilo tyhle realizace a myslím, že to bude pro přírodu velmi přínosné, že tady vznikne nějaký důstojný prostor pro rodiny s dětmi, pro procházky. Vidíte tady, že se tady bude umisťovat i nějaký mobiliář, lavičky a další, takže doufejme, že to Hradečáci ocení. Další stavební úpravy v prostoru mezi fakultní nemocnicí a řekou Labe by měly pokračovat začátkem léta. Děkujeme za práci technickým službám, který se to podařilo zrealizovat ve velice krátkém čase. K dokončení revitalizace celého prostoru by pak mělo dojít do konce léta letošního roku.